Provětrávaná mezera Kontralatě. V ose krokví nalepíme těsnicí pás pod kontralatě. Spodní hrana pásu lícuje se spodní hranou pojistné hydroizolační vrstvy. Těsnicí pás ukončíme pod naznačenou linií přesahu pojistné hydroizolační vrstvy. Takto postupujeme na všech krokvích. Na těsnicí pásy instalujeme kontralatě. Tyto je opět potřeba zaříznout na délku tak, aby končily pod linií přesahu pojistné hydroizolační vrstvy. Spodní hrana opět kopíruje spodní hranu pojistné hydroizolační vrstvy. Obecně potřebnou výšku kontralatě, která nám ve střešním souvrství definuje provětrávanou mezeru, určuje norma ČSN 73-19-01. Tato výška je odvislá jak od sklonu střešní roviny, tak od délky roviny v tomto sklonu po krokvi. Jednoduše je nutno zajistit funkci tzv. Komínového efektu, který zajistí proudění vzduchu v provětrávané mezeře. Čím menší sklon střechy, tím menší rozdíl tlaků mezi okapovou hranou a hřebenem. Tudíž menší komínový efekt a tím větší potřeba výšky provětrávané mezery. V úžlabí je potřeba kontralatě zaříznout v úhlu úžlabí a ponechat mezeru mezi úžlabní latí a koncem kontralatě.